Základní zákony vytváření příjmu. Robert Kiyosaki, multimilionář a světová kapacita na téma finanční nezávislost, autor několika světových bestsellerů, ve kterých vysvětluje, proč někdo vydělává a někdo ne, používá k vysvětlení základních zákonů vytváření příjmu jednoduchý koncept, který nazval cash flow kvadrant. Rozděluje lidi na 4 skupiny podle toho, jakým způsobem vydělávají peníze. Do první skupiny zařazuje zaměstnance, do druhé živnostníky neboli osoby samostatně výdělečné činné, do třetí skupiny pak majitele firem a do čtvrté investory. Zaměstnanci pracují pro šéfa, zatímco osoby samostatně výdělečně činné pro sebe. Co je ovšem spojuje a vytváří zásadní nevýhodu obou těchto skupin je jejich omezení časem. V podstatě prodávají svůj volný čas za peníze. Vyměňují to nejcennější, co člověk má, tedy čas, za peníze. A protože den má 24 hodin a z toho někdy také musíme odpočívat, tak výše jejich výdělku závisí čistě na možnosti prodat svůj omezený čas hodin denně. A je jedno, jestli se jedná o maséra s platem 300 Kč za hodinu, nebo zubaře či právníka, kteří mají hodinový plat třeba několik tisíc korun. Princip je stejný. A třeba v případě nemoci nebo dovolené, kdy nemohou svůj čas prodávat, tak se jejich příjem zastavuje. Na pravé straně kvadrantu v sektoru 3 a 4 je skupina majitelů firem a investorů. Investoři ve skupině 4 už mají dostatečný kapitál, který používají k vytváření dalších příjmů pomocí investic. Aby tento kapitál získali, museli ho vytvořit a to tak, že v sektoru kvadrantu 3. Pro skupinu lidí v tomto kvadrantu je společné, že vlastní systém. V tomto systému zaměstnávají lidi z levé strany kvadrantu a kupují si od nich jejich čas. Díky tomu mohou dosahovat větší efektivity, protože mají k dispozici mnohem více časových jednotek a navíc systém vytváří příjem i v případě jejich nepřítomnosti. To vede k vytváření finančních rezerv a hlavně k časové nezávislosti. Do pravé strany kvadrantu patří všechny typy firem, včetně těch velkých, jako třeba IBM. Dále franšízy, které umožňují jednotlivcům koupit si již zaběhnutý systém, jako třeba McDonald's. A pak všechny firmy síťového prodeje, které umožňují lidem, kteří nemají dostatek peněz na nákup franšízy, vybudovat si v rámci MLM společnosti vlastní obchodní podnik s produkty a systémem té, které MLM společnosti. A to vše s minimálními náklady a nulovým rizikem. Důležité je si uvědomit, že na levé straně kvadrantu jsou lidé odsouzeni k neustálé výměně svého času za peníze po celý život s velmi malou, díky vysokému zdanění prakticky žádnou reálnou možností si vytvořit finanční rezervu. Většinu vydělaných peněz utrácejí za své výdaje. Na pravé straně kvadrantu se díky vytváření finančních rezerv otevírají možnosti pro investice anebo rozvoj podnikání. Levá strana kvadrantu odpovídá takzvanému aktivnímu příjmu, tedy příjmu, který je přímo uměrný času strávenému v zaměstnání. Na pravé straně se jedná o příjem pasivní, kdy se příjem vytváří díky zavedenému systému i v čase naší nepřítomnosti. Zajímavé je, že na levé straně grafu je zhruba 90% lidí a na pravé straně 10% lidí. Poměr finančních prostředků v jednotlivých sektorech levé a pravé strany je ale přesně obrácený. Vytvořit pasivní příjem, tedy vybudovat si vlastní podnik, stojí samozřejmě také značné úsilí. Je to ovšem úsilí, které v okamžiku, kdy pasivní příjem přeroste vaše náklady, vede k finanční časové svobodě. S aktivním příjmem toho docílit nelze. Je tedy chytré snažit se část svého volného času přesunout z levé části kvadrantu do jeho pravé části. Jinak řečeno, investovat něco ze svého volného času na vytváření pasivního příjmu a časem se pak věnovat vytváření pasivního příjmu úplně. Pokud nemáte několik milionů na rozjezd vlastní firmy nebo 100 000 na nákup zavedené franšízy, začněte si budovat pasivní příjem v rámci multilevel marketingu s minimální investicí v řádu tisíci korun a zcela bez rizika.